Myslíte si, že Brexit Party může teď vyhrát volby? Jo, rozhodně, definitivně, ano. V mém volebním obvodu při brexitovém referendum jsme mohli být pro Brexit, ale ztratili jsme to o 1000 hlasů. Chodím od dveří ke dveřím ve svém volebním obvodu pro Nigela Farage a Brexit Party. Obcházím hlavně také lidi, kteří volili vždycky chvíli třeba konzervativce nebo labornisty, ale potáceli se mezi nimi a nikdy nevolili liberální demokraty. Pořádám ve svém volebním obvodu o hodně mítinků volebních, předvolebních, církvy. Taky chodím třeba do britské legie, kde se upíšou Brexit Party, stejně jako já, včera. Takže my rozhodně vyhrajeme volby. A co si vlastně myslíte, že je špatného na té dohodě, Borisovo? Transitní období, samozřejmě taky, pořád bychom platili během té doby 39 miliard Evropské unie. A proč bychom to vlastně měli platit? Kolik peněz oni by měli platit nám? My jim dáváme daleko víc obchodu. Oni vlastně přivážejí daleko víc, než my přivážíme zboží tam. Prodávají tady to zboží. To Evropská unie vlastně má z nás daleko větší benefity, než my z nich. Měli by nás platit oni. Proč my bychom měli platit je, když vlastně my jim tady udržujeme biznis, protože tady můžou prodávat to svoje zboží, tak proč bychom jim měli těch 39 miliard platit? A navíc, a teď zase ta armáda, to absolutně v žádném případě nebudeme spolupracovat na takové věci, jako je Evropská armáda. To přece není žádná Evropská armáda, to, co se chystá, to jsou naši synové a naše dcery, to jsou naši vojáci. Proč by měli bojovat za tuhletu vlajku Evropské unie, když to není vlajka naší země? Je to jako nějaká říše, kterou chtějí udělat. Nechceme žádnou říši, my nepotřebujeme žádný Hitlerový režim, žádnou říši. My máme rádi Evropany, my s nima nemáme žádný problém. My nemáme problém s nikým ve světě. My jsme měli vlastně náš komun mnoho let. My jsme tady měli lidi z Nového Zélandu a Austrálie, tak ty tady vlastně pracovali v restauracích jako sestry. A teď to nejde, teď, protože pravidla Evropské unie nás svazují ve spolupráci s těmito zeměmi a lidmi z těchto zemí. A to není férový obchod, to není dobrá dohoda pro nás. To nás vlastně vykořisťuje, v podstatě okrádá. Místo toho tady jsou příchozí lidé z Evropské unie, s nimi máme dávat byty, platit jim dávky sociální. Takže jaký je to pro nás benefit, co nám tohle přináší? Takže proto by spíš Evropská unie měla nám dávat ty peníze za to, že my je tady máme. A dáváme jim práci. Kvůli nim museli moji rodiče zavřít svůj biznis. Nemohli prodávat v těch jiných měrných jednotkách, než jsme měli v metrickém systému. My jsme vždycky vlastně používali náš systém liber a uncí. Vy jste člen Brexit Party nebo jste jejich podporovatel? Já jsem se připojila k Brexit Party včera, byla jsem i na jejich velké akci, zaplatila jsem 25 liber, abych je mohla podpořit a pak jsem utratila přes 100 liber za to, abych nakoupila různé šály, trička pro své známé a rodinu. Ano, já jsem teď Brexit Party.